Milí přátelé, dnešní video bude opět o batikování. Máme tady léto a my jsme batikovali a protože v e-shopu máme novinku a to je krásné tričánko, dlouhé, které můžete nosit jako mini šatičky a máme plno barev, tak jsem si říkala, že by bylo krásné se o ty barvičky s vámi podělit. Tak přátelé, pojďte se podívat a ukážeme si, jaká krásná trička teď budeme mít v e-shopu. Pa, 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 pa. Takže co tady máme? Trička jsme si nabarvili, vymáchali a teď ji budeme sušit. Tak já vám to vždycky ukážu. Jo, koukněte, světlá, zelená. Kdo máte rád svěží zeleň? Krásné zelené tričko. Frčíme dál. Já si to tady budu jen tak rychle házet, pak si to upravím. Jenom vám to chci ukázat. A další. Jo, tak to je barev, přátelé. Tričko 2XL. Tričánka jsou z jemné viskózy, jsou lehouká, nemusí se ani želit. Hele, to takhle jenom dáte sušit a za chvíli je to suché a můžete jít na pláž. Jo, duhové nebe, krása, tričko M, duhové nebe, krásné. Tak si to pověsíme. A co máme dál? Tak třeba tady. Duhová spirálka, to je krása. Tričko S, takže tato tričánka, to můžou nosit děti, dospělí, dámy, dokonce i babičky. Máme všechny velikosti, od S až do 2XL. Tak co je tam dál? Je, hele, tílko. Dělala se mi nějaká tílka, takže občas tam proběhne nějaké tílko. Kdo má teda přírodní odstíny, žlutá, zelená, červená, krása. Rychle vrčíme dál. Tady máme. A opět tílko. Takže zase na léto. O, temná, nocturno. Magenta s černou. Pěkná kombinace. A co je tady? Jo, klasika. Duhová spirálka. Krásné tričko. Tričko můžete nosit jen tak, prostě na nějakou zahradní pohodu. Ani k tomu nemusíte mít nějaké zvláštní gatě. Ale kdybyste to chtěli třeba do práce nebo do města, tak můžete si k tomu vzít nějaké úzké kalhoty a gíny. Máte to jako takový topík pěkný. Hele, ohnivé tričko. Krása. Krásné zářivé barvičky. Tak budeme prčíme. Co tu je dál? A modré. Modré tričko k moři. Tričko Laguna. Stínované modré. Nádhera. Kdo máte rád modrou? Tričko L. Krásné. Takže, počkejte. Tak a další. Tričánko. Jo, fialová, červená. Tak, spirálka. Veselá, růžová, fialová barvička. Velikost L. Tak šup, dáme to tady. A co dál? Ještě tady máme. A tílečko zase. Hele, zelené. Tak až půjdete do lesa, na houby, na vandr, na maliny. Zelené tílečko. XL. Tak šup. Tak a co tu je dál? O, tak toto. Pink. Růžová s černou. Tričko XL. Taky krásné. Oni ty trička teď vypadají těžká, protože jsou mokrá, ale je to opravdu takové jemné, splývavé trčáko. Ty budou hrát suchý. Tak a blížíme se do finále, co tu máme. Ano, toto, přátelé. Tak to je krása. Podívejte, krásný duhový vzor. No, tak to je nádhera. To vyšlo báječně. Šoupáme to zpřed. Tak a poslední, tři kousky. Další varianta tohoto vzoru, růžová, fialová, magenta. A je to malé tričko, tričko M, takže klidně pro nějaké holčičky nebo nějaké hubené paní. Tak. A ještě tu máme
O, modré. Kdo máte rádi modrou? Tyrkysová, tmavě modrá, fialová. A tohle je velké tričko. XL. Tak prosím, pro ty, kdo mají rádi tyrkysovou. Tak, ono se to sem nevejde, tak já to jenom tak položím a pak si to upravím. A máme tu poslední kousek a to je tílečko. Tílečko ohnivé. Krása. Tak, kdo máte rádi ohnivé barvičky? Tílečko má velikost. Elko, no, tak přátelé, a tady vidíte i další naše kousky, které jsem tu navisila, ty jsem dělala už včera. Vidíte, že ta trička jsou opravdu lehonká, rychle se vysuší a mají krásné zářivé barvy. Tak pro všechny, kdo máte rádi barvičky a pokud byste chtěli takhle krásné šatičky nosit, můžete se podívat na náš e-shop, najdete je tam v rubrice šaty, sukně a ten e-shop se jmenuje duhovetričko.cz. Vy, co nás sledujete, tak už to určitě víte. A pro ty, kdo nás ještě neznáte, tak odkaz dáme potom pod video. Přátelé, mějte se krásně, užívejte si léto a pokud možno barevně. Ahoj! Ta.